Hi, já jsem Kristy, jsem lektorka angličtiny a dneska se podíváme na slova, která většina studentů vyslovují špatně. No a pokud vás toto téma zajímá víc, chcete mít perfektní výslovnost, chcete se konečně naučit skvěle vyslovovat, tak se určitě mrkněte na můj nový videokurs. Momentálně na tento kurz probíhá sleva, takže určitě na něj mrkněte. No ale teď se pojďme podívat společně na ta slova. První slovíčko je fruit. Fruit. Opravdu tam není i, ale dlouhé u. Fruit. Fruit. Zároveň to u tady není mega dlouhé, není tam u, ale fruit. Není to krátké u, ale u. Trošku je to delší. Fruit. Fruit. Pozor, nevyslovujte tam i. Další slovo máme vegetable. Vegetable. Není tam vegetable nebo něco takového, opravdu no vegetable. Pojďme si to rozkouskovat. Vegetable. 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 Table. Ne table. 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 Vegetable. Ještě jednou. Vegetable. Takže fruit and vegetable. Zůstaneme ještě u ovoce a máme cherry. Cherry. Neříkám š, opravdu to není sherry, ale cherry. Cherry. Č. Chceme tam č. Potom máme hotel. Hotel. Co chci, abyste si pamatovali, je ten přízvuk, že ten přízvuk je předtím tel, to znamená to tel je nejsilnější a neříkám tam tl, ale opravdu éčko. Hotel. Hotel. Pamatujte? Opravdu je tam tel. Jachta je jot. Jot. Opravdu, i když se to takhle jako píše trošičku složitěji, tak se to čte jenom j-o-t. Jot. Krásné o. Jot. Ulička je opravdu zase jenom aisle. A-i-l. Aisle. Aisle. To s tam vůbec nečteme. Aisle. Potom máme salmon. Salmon. Tam zase nevyslovuju vůbec to l a mám tam otevřené a-e. Tady toto a-e vyslovuju tak, že si pusu nachystám na e a otevřu ji ale pořádně i do vrchu. To znamená jakoby na e, ale řeknu do toho a. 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 Vidíte, koutky mám do široka, ale zároveň jdu nahoru. A. Říkejte a otvírejte pořádně pusu. A. A. To je to, co potřebuju. Salmon. Tenhle zvuk a je třeba i u slova dad. Dad nebo cat. Cat. To znamená, pamatujte, vždycky, když vidíte tento znak, otvírám pořádně pusu jako do široka na e, ale do toho řeknu a. Kurs je opravdu course. Course. Není to curse. Curse je něco jiného. Takže tohle je course a tohle je curse. Cizí je foreign. Foreign. Takže ne foreign, žádné ain, ale jenom foreign. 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 Pamatujte, tohle slovíčko bývá často vyslovováno špatně. A co tohle slovíčko? Tohle není camel, ale camel. Camel. Zase tam je to a, to otevřené áčko, tady toto, které jsme si ukazovali. Dávám pozici na e, ale řeknu a. Camel. Camel. No tak jo, tohle je pro dnešek všechno. Určitě mi dejte vědět, kolik jste jich měli správně. A taky mi prosím dejte vědět, která další slova vám dělají problém ve výslovnosti. A jak jsem říkala, pokud se chcete dozvědět víc, určitě koukněte na můj videokurs, je fakt skvělý. Je tam všechno, co potřebujete vědět. A je vhodný jak pro začátečníky, tak pro pokročilé studenty, protože opravdu si tam každý něco v tom najde. No a já se zase budu těšit na příště. Bye!